Materiály jsme si prošli, nyní se dostáváme ke střihům na kalhotky. Máme dva základní typy těch střihů. A to, už máme zadní díl, přední díl a klínek. A ty díly sestavujeme k sobě tak, že máme zadní díl, k zadnímu dílu se přišívá ten klínek a ke klínku na druhou stranu se přišívá přední díl. To je jeden typ. Druhý typ těch střihů je takový, že máme zadní díl, pak máme přední díl, kde vlastně klínek už je vnořený a pak ještě jeden klínek. A to sestavujeme tak, že máme zadní díl, přímo k zadnímu dílu přišíváme ten přední díl a tady ten klínek stříháme pouze jednou a je vnořený vlastně takhle v těch kalhotkách. Takže to jsou dva základní typy těch střihů, takhle to vypadá. Vlastně tady ta varianta, kdy máme mezi zadním dílem a předním dílem ten klínek. Takže je vidět, že tady máme šev mezi předním dílem a klínkem a tady mezi klínkem a zadním dílem. To je jedna varianta. A tady je druhá varianta, kde vlastně v tom předním dílu nemáme nikde žádný šev. Šev je až tady mezi klínkem a tím zadním dílem. Takže to je ta druhá varianta. A zhruba to vlastně vypadá tak, že ten klínek, který tady v té variantě je vlastně všitý pouze v tom švu mezi zadním a předním dílem, tak to je tady v těch místech a tady v předním díle je vlastně otevřený. To znamená, tady bude potřeba ho začistit. V té první variantě, kde ten klínek je mezi předním a zadním dílem, to zhruba vypadá tak. V podstatě stejně jako z té lícové strany. Klínek navazuje na přední díl a potom klínek zase na zadní díl. Takže to jsou dva základní typy těch střihů. Když se tady podíváme na ty střihy, tady je střih na hipsterky a já tady mám troje kalhotky ušité podle toho jednoho střihu. Když se podíváme takhle na zadní díly, tady je zadní díl v celku, tady je zadní díl členěný, nebo respektive půlený. A tady máme zadní díl členěný, je v něm vsadka. V podstatě se postupuje pořád podle toho jednoho a stejného střihu. Já vám potom ukážu ty střihové manipulace. Tady ještě u toho střihu vlastně, kde je ten klínek vnořený, tady u té varianty na ty brazilky, tady máme neviditelnou variantu, takže tady vlastně klínek je z lícové strany prošíván, aby se nám oba ty klínky spojily. Pokud máme variantu, která je lemovaná, tady například tou pruženkou, tak z té rubové strany to vypadá velmi podobně. Tady máme zadní díl, klínek a ten klínek je otevřený a přechází do toho předního dílu. Když se podíváme tady na ty střihy, tady třeba konkrétně na ty hipsterky, jak jsem ukazovala tady tu variantu s klínkem, v podstatě jde o jednoduché členění střihu, které zvládnete klidně i sami doma. Nicméně v některých střizích je to členění naznačené. Máme tady takhle zadní díl. Takhle vypadá ten základní střih. Máme zadní díl, přední díl a klínek. A v té členěné variantě je vlastně ten zadní díl rozdělen tady tím členícím švem a patří tam ještě tady ta vsadka. Samozřejmě do toho členícího švu je potřeba přidat přídavek na švy, abychom ty jednotlivé díly k sobě mohli sešít, aby se nám nezměnila velikost ani tvar vlastně toho zadního dílu. Takže to je vsadka v zadním dílu v tom středovém švu. Potom máme další variantu, kde vlastně ty vsadky můžeme všívat takhle do těch bočních švů. To je tady v té variantě na boxerky. Tak máme klínek. Tady máme přední díl takhle základní a zadní díl. A ten přední díl je úplně stejným způsobem členěný. Vypadá stejně, pouze má členící šev a má vsadku do toho bočního švu. Takže opět jsou tady přidané přídavky na ten šev, takže když to sešijeme, tak to vypadá úplně stejně jako ten původní
přední díl. Takto. U těch vsadek máme několik možností, jak to šít. Tady je jedna varianta, kdy jsem vlastně použila krajku a ten okrasný kraj, nebo ten okraj, jsem použila tady takhle do pasu, takže tady není potřeba žádné lemování. Tím pádem ale vlastně tady je potřeba ten šev opravdu odšít. A nebo tady je druhá varianta, kdy ten okrasný lem jsem použila tady jako ten členící šev, takže jsem našívala krajku přímo na ten přední díl. A potom je potřeba ale teda ty kalhotky sešít v bočním švu a olemovat, aby tady nebyl nějaký střižní okraj vlastně roztřepený. Takže to jsou takto různé členění střihů. Když se podíváme, tak já některé ty střihy v tom zadním díle mám takto členěné, že jsou vlastně půlené. Přijde mi, že vypadá to trochu líp, i to malinko líp sedí, nicméně můžete ty kalhotky šít i v jednom kuse u těch zadních dílů, jako je to třeba tady. A tady je zadní díl půlený. Záleží na tom, u těch vzorovaných látek spíš nebo tam, kde ten vzor je potřeba sesazovat, spíš nedoporučuju používat ty půlené střihy, protože je tam poměrně problém s tím sesazením toho švu, aby vám to opravdu přesně sedělo. Takže ty půlené varianty spíš používejte na látky jednobarevné nebo tam, kde vlastně není potřeba vzor nějak extra sesazovat. Takovýhle puntík například bude fungovat dobře. Tady u toho vzoru už by půlený střih nefungoval. Tak, co se ještě těch střihů týká, tak já doporučuji používat střihy, které už obsahují švové přídavky. Samozřejmě záleží na vás, mně se s nimi pracuje nejlíp a nejrychleji, takže já budu všechno ukazovat na tomto typu střihů. Ještě bych vám ráda ukázala střihovou manipulaci u látek. Jak jsem na začátku říkala, tady máme bavlněný úplat, který v šíři pruží, v délce ale ne. Tak jak takovéhle materiály zpracovávat na ty kalhotky? Tak je samozřejmě potřeba si srovnat látku tak, aby nám pevný okraj šel paralelně vlastně po té niti, pokud tu látku přehneme. Tedy by nám teoreticky měl pomoci vzor. Tak to máme přeloženou látku. A když si vezmeme střih, když se podíváme, tak ty střihy jsou tvarované. V té pasové línii je vlastně takový oblouček v předním i v zadním dílu. A ten my si právě zrušíme, protože ta látka nám nepruží po délce a budeme potřebovat objem vlastně tady přes zadeček. V tom předním díle to většinou potřeba není, takže střih si položíme takhle na látku. Já si to ještě poupravím. Tak, pokládáme na přehyb látky. Při polovování toho střihu, pokud máme střih, který má být na přehybu látky, tak si jako první našpendlíme právě ten přehyb. A potom teprve pokračujeme podél těch ostatních linií nebo okrajů toho střihu. Tak měli bychom si vždycky dávat pozor, aby nám špendlíky nepřesahovaly vně ten střih, aby zůstávaly stále uvnitř, protože budeme v tomto případě stříhat přímo podél toho papírového střihu. Není potřeba ten střih přenášet.
Tak, tady máme ten zadní díl, takže my si vezmeme pravítko ideálně s pravým úhlem. Tak. A tady v podstatě tu pasovou línii si zarovnáme kolmo k tomu přehybu té látky. Takže takovýmto způsobem. A teď si ten díl můžeme jednoduše rovnou vystřihnout. Takže tady jsme v zadním díle získali vlastně objem, protože ta látka není pružná po délce a máme to hotové. Stejným způsobem si vypracujeme přední díl s tím, že v tom předním dílu není potřeba přidávat. Tak a teď si ještě potřebujeme vystřihnout klínek. Tady ten střih je v podstatě ta první varianta, kdy máme zadní díl, navšíváme klínek a potom teprve na ten klínek navazuje přední díl. To znamená, že si klínek musíme vystřihnout dvakrát. To je první možnost. S tím, že jsme si ukázali tady tu substituci. Další možnost máme, tady máme už látku, která má v sobě ten elastan, takže tam už nemusíme přidávat v tom zadním díle. Takže budeme ten zadní díl stříhat úplně normálně, tady bez toho přídavku. A tady jsme si stříhali látku na přehyb, nebo ten střih na přehyb látky. Když chceme zadní díl půlený a v tom střihu to půlení nemáme, tak si ho tam jednoduše vytvoříme. A to tak, že si vlastně látku přehneme a ten střih si pokládáme 1 cm od přehybu té látky. Tak a teď vlastně tady v tom přehybu látky my si ty díly rozstřihneme. Takže nemáme 1 zadní díl, ale 2. Ty se na sebe pokládáme lícovou stranou k líci.
Sešpendlíme si rovnou ten členící šéf. A tak to máme připraven ten zadní díl. Tak pak máme případ, kdy v tom zadním díle máme vlastně už to členění naznačené. Tak, buď si to úplně jednoduše našpendlíme a ten šéf si tam uděláme. To znamená, našpendlili bychom, stříhali, zadní díl by byl opět ve 2 částech a ten bychom si zpětně sešili. A nebo pokud ho chcete jednodílný a ten přehyb, to členění, které máte naznačené, tak to uděláme tak, že tady tu linii, té linii švu, si položíme na přehyb té látky. Takže vlastně tady ten 1 cm nám přesahuje vně tu látku. Tak a teď si ten díl úplně jednoduše vystřihneme a budeme ho mít v jednom kuse. Takže ten zadní díl pak vypadá takovýmto způsobem. Tak u těch klasických střihů jsme stříhali tak, nebo polohovali, že máme zadní díl, přední díl a klínek máme 2krát, máme ten vnitřní a vnější. U toho střihu, kde je ten klínek vnořený, jako je třeba tady u těch brazilek, kde ho máme vnořený, tak tam máme vystřižený přední díl, ten už je včetně toho klínku, zadní díl a pak máme klínek střižený jenom jednou. Je potřeba dát pozor, vlastně tady na té straně, která náleží do toho předního dílu, tak tam není švový přídavek. A tady naopak v tom zadním díle tam švový přídavek je, tak abychom si ten díl nějak neprohodili. Tak si tady v tom zadním díle vlastně necháme špendlík a ten nám bude říkat, že tady na té straně povede šéf. Tady tu stranu si zaentlujeme nebo začistíme. U toho polohování bych ještě chtěla říct, že u látek, které mají nějaký geometrický motiv, kde je vlastně důraz na nějakou symetričnost, tak je potřeba tu látku na tom přehybu napolohovat tak, aby ten střed vlastně toho vzoru byl přesně na přehybu té látky a aby ten vzor byl symetrický, takže aby nám ta látka vlastně nějak neujížděla, abychom ji neměli takhle nakřivo nějak. Ale ten vzor, aby byl opravdu ve středu nebo v tom přehybu té látky. Jediný rozdíl je tady u látek, které mají nějaké výrazné velké vzory. Tak tam je jasné, že takové ty výrazné vzory nechceme prostě v některých místech zbytečně jakoby zviditelňovat. Takže tam naopak se snažíme vlastně najít místa, která jsou, dejme tomu, ty intimní partie, aby nebyly zvýrazněné tím velkým motivem. Takže tam ten střih polohujeme tak nějak trochu jinak. Takže tady máme takhle tu látku. A já vám teď ukážu, jak se vlastně polohuje střih, pokud budeme dělat tu bezešvou nebo tu neviditelnou variantu. Tady máme 2 možnosti. Tady vlastně ten klínek, kromě toho, že je dvoudílný, tak je celý zašitý. To znamená, nemáme tady žádný střižní okraj. Ten klínek je ze všech stran začištěný. Tady u té druhé varianty, kde máme ten klínek vlastně vnořený, tak tam naopak ten střižní okraj máme a tady v tom místě, kde jsou vlastně oba ty klínky, tak tam je to pouze zpevněné švem. Tak tady u té varianty, kdy to naše vzpevňujeme, tak doporučuji celý ten střih polohovat i včetně švových přídavků.
A to i přesto, že vlastně v těchto místech žádné přídavky nepotřebujeme, protože tam je ten střižní okraj. Bude se nám potom s tím ale lépe pracovat. Tak já tady mám ten Microfresh úplet, který právě nepruží v délce, takže já si ho tady střihnu vlastně dorovna v tom zadním dílu. A stříhám ho jinak celý se švovými přídavky. Takže tady je jedna varianta, kdy máme všechny ty díly střižené, včetně švových přídavků. A druhou možností teda je, kde ten klínek máme celý začištěný, tak tam si střih maličko připravíme. Takhle vypadá ta základní verze. Je to zadní díl, přední díl, klínek. Všude jsou švové přídavky a ta upravená verze je taková, že klínek je úplně stejný, má všude švové přídavky. Naproti tomu přední díl, vlastně v tom pase, můžeme ten švový přídavek nechat nebo nemusíme, ale určitě ho odstřihneme v té nohavičce. A u zadního dílu je to stejné. V pase může zůstat, nemusí, ale určitě je odstřižen v té nohavičce. Takže, kde nám švy zůstávají, tady u té varianty je klínek po celém obvodu, pak je to boční šéf a šéf, kam budeme našívat ten klínek. A stejně tak na předním díle šéf, kam našíváme klínek a boční šéf. Takže takto máme upravený střih. A ten si jednoduše napolohujeme na látku. Tady u té látky, u toho sportovního úpletu, je velmi těžké poznat, co je rub a co je líc. Takže já doporučuji si látku přehnout tak, abyste viděli obě dvě strany. To znamená rub i líc, ačkoliv nevíte, co je co. Takže tady je jedna strana, dejme tomu, že je rubová, tady je lícová strana. A teď proti světlu se vlastně podíváte, která strana je lesklejší. Většinou se to pak pozná právě na tom světle. Tak, já si myslím, že tady ta, kterou mám tady nahoře, je rubová a ta, co je uvnitř, tak ta je lícová. A podle toho se budu řídit. Doporučuji si to naznačit nějakou křídou nebo mýdlem, abyste všechny díly střihli stejně. Takže tady máme zadní díl.
Tady si dáme přední díl. Tak, klínek se vystřihneme potom. Tak a tady v tom místě, v té nohavičce, kde vlastně už stříháme bez toho švového přídavku, je potřeba stříhat opravdu ostrými nůžkami a stříhat v co nejdelších jakoby krocích, aby jsme si tam nedělali malé zoubky. Takže co nejvíc plynulé, pomalu. Tak, přední díl. Rovnou si označíme, že tady ta vnější strana, že je rubová, abychom potom měli všechny díly stejně. Znovu si označíme, že tady to je rub. Teď si ještě vystřihneme klínek. Tak a i na obou klíncích si naznačíme, kde máme tu rubovou stranu. Tak a to je celé k polohování.